Ahoj do Student Inn, já jsem Lenka Kvaková, pocházím ze Slovenska. Ahojte všichni ve Student Inn, já jsem Adam Kresa, jsem ze Zlína. Přišla jsem na Maltu študovať angličtinu, preto aby som si zlepšila angličtinu pre moju budoucí prácu a pre budoucí život. Jsem tady na Maltě v škole EC. Vybrala jsem si EC Malta školu. Myslím si, že je to nejlepší škola na Maltě. Studuju tady program Freestyle, jsem tu na 4 týdny, už mám 2 teda za sebou. Já študujem English for Work a myslím si, že je to super odbor. Tak právě teďka se nacházíme tady u naší restaurace, kam většinou chodíváme na večeře. A samozřejmě tady chodíme do našeho krásného moře, které je fakt superové. Jsem v hotelu Winsdorf, což je tady ve Sliemi, kousek od školy. Na hotelu bydlím se 2 Švýcarama, kteří jsou v pohodě, a všichni jsem měl 2 Italiáti, byli superoví. Napsali jsme rozřazovací testy. Když vás rozřadí, tak jdete do různých tříd. Co se týká třeba takové Malty, tak jsem tu naprosto spokojen. Lidi jsou tu úplně superoví, jsou tu strašně příjemní a milí lidi. Myslím si, že je to jedna z mála zemí, kde se ta angličtina fakt dá dobře naučit, protože tady všichni mluví anglicky. A se svojí agenturou jsem taky naprosto spokojený, jsou úplně superoví, máme tu českého delegáta, takže když je nějaký problém, tak nám vždycky pomůžou. Tady úplně superové místo na studium angličtiny. Doporučuji vřele tady Maltu, doufám, že se sem všichni dojedete podívat. A samozřejmě moc krát děkuju agentuře Student Inn, která mi tady tenhle pobyt zařídila, protože bez ní bych se tu asi neukázal. Vrelo odporučám.